Bohemka prohrává v den výročí z tého založení republiky doma s Vítkovicemi o jednu branku. Do brány se v průběhu utkání dostal taky brankář Tomáš Hršel. Tak Tomáši, jaký to pro tebe bylo utkání? Tak pro mě osobně to bylo docela náročné utkání, protože když se golman dostane do brány takhle v průběhu, tak to není jednoduchý. Takže asi tak. Ty jsi šel do brány, to bylo za stavu tuším 2-6, kdy Vítkovice dali gól na začátku naší přesilovky 5-3. To asi ani na psychiku moc tomu klukovi, co jde do kasy, nepřidá. Tak jaký byly pokyny od trenéra, když jsi šel do brány? No tak od trenéra moc pokynů nebylo, ale myslím, že ten celý zápas byl takový od nás od začátku ne úplně dobrý. Především v té druhé třetině ta pasáž kolem té přesilovky nebyla dobrá a vlastně jsme začali hrát až ve třetí třetině, což je málo. A asi se shodneme na tom, že pro brankáře je sice super dostat se do hry, ale pokud je to za cenu toho, že musí kolega střídat za takhle nepříznivého stavu, tak bys tam radši nešel. Radši bys byl určitě, kdyby Kotouč tam mohl zůstat do vítězného stavu. Tak určitě. Já si ani nemyslím, že by Kotouč na to měl nějaký podíl na těch gólech. To bylo všechno nějaký rychlý breaky a tak podobně. Takže určitě bych byl radši, kdyby Kotouč to v klidu dochytal, my jsme vyhráli. Bohužel se tak nestalo. Ale je to týmový sport, je to rychlý sport a bohužel dneska jsme táhli za ten o trošku kratší koneček. Díky za rozhovor, Tome. Díky.